A my jdeme na Kanadu. Tohle to bych řekl, že bude dneska takový hlavní téma a je nejbizarnější. Kanadští policisté totiž využili zpřísnění zákazu zbraní a rozšíření seznamu zakázaných zbraní, ale nikdo si nevšiml, že mezi těmi zakázanými zbraněmi je i umělá střílečka od Stormtroopera. Dne 5.4., ne, 4.5., jeden hvězdných válek. A na tuto příležitost si nějaký frajer v nějakém městečku rozhodl, v městečku Lethbridge v kanadské Albertě, se rozhodl, že si najme holku, která v kostýmu Stormtroopera tam bude pochodovat na muziku a bude mít tu svoji umělomotnou pistolku a tak dále. No a já vám ukážu, jak dopadá, když jste Stormtrooper s umělohmotnou pistolkou v Kanadě, dámy a pánové. Protože přišly dvě ohlášení o osobě, která se pohybuje se zbraněmi. Tak se dívejte na video. Stop being refused. Dvě policejní jednotky v letnici, ruce za záda, spoután helmu, zraní na kolenou. To vše za plastovou zbraní. Tři, čtyři policajti. Tvrdý varování. Takhle se v Kanadě prostě lidi bojí. A já se obávám, že to není jako kvůli tomu útoku, který tam nedávno byl. To se není možný. A je prostě nějaký volič Trudeaua se rozhodl, že bude aktivní. A protože Justin Trudeau je trudomyslný, nebo spíš já z něj trpím trudomyslností, tak jsem si říkal, jak on oznámil ten zákaz těch zbraní. Ten seznam 1500 nově zakázaných zbraní. Tak teď vám pustím takový tři krátký videa, protože já tu reportáž nechci pustit celou kvůli autorským právu. Takže mám pro vás tři takový krátký sestřihy, které vlastně ukážou úplně všechno o tom, jak to v té Kanadě s tou demokracií vlastně je. Tak prosím pěkně, Kanada živě. Tohle to je premiér Kanady, který hovoří o tom zákazu zbraní. We can decide together that enough is enough. My se musíme společně rozhodnout, že co je moc, to je příliš. Společně se rozhodnout. On to řekl, opravdu řekl, společně. Jak se rozhodli společně? Kanadská vláda využila takové nouze, neboli stavu legislativní nouze, kdy žádnou novelu zákona nemusí projednávat ve sněmovně. Takže opozice tomu neměla nic co říct, nemohla. Lidi k tomu nemohli nic říct, protože jste to zvěděli, že to bylo hotové. A tak dále, a tak dále. To je to společně. Ale pozor, teď přijde perlička. You don't need an AR-15 to bring down a deer. These weapons were designed for one purpose and one purpose only. To kill the largest number of people in the shortest amount of time. Chápete to, jo? Takže, dámy a pánové, jsou to zlé zbraně, strašně zlé zbraně, jsou to velice zlé zbraně, které se rekonstruovali zlí lidé, aby ty zbraně byly zlé. A já jsem Justin Trudeau, já jsem váš premiér a já vím moc dobře, čím chcete sundat Jelena. A já vám říkám, že vy nepotřebujete zlé zbraně k sundání Jelena, vy potřebujete hodné zbraně. Ty takové ty hodnější, takové ty, které střílí méně, nebo já nevím, o co mu jde. Nicméně, co se týče toho zákazu, tak to ještě doplním, že zákaz je platný od teď, ale lidé, kteří mají ty zakázané zbraně, mají dvouroční amnestii, kdy můžou ty zbraně v podstatě, dejme tomu, mít doma, ale nesmějí je vůbec přenášet, jenom za účelem zlikvidace nebo za účelem odevzdání policii, ale můžou je mít jako doma. Ale pokud vím, taky snad ani nesmějí používat, ale prostě vás nezavřou za to, že je vlastníte 2 roky. No a pak už to bude hotovka. Mezitím Kanada prý zpracuje plán, jak je vykoupit, aby prostě nepřišli o celou tu investici. Ale pozor,
Teď bude mluvit jedna z dam, která přežila jednu z minulých hromadných střeleb v Kanadě a není s tímto zákazem spokojená. There was supposed to be a complete ban on assault style weapon. Now we see that it's not totally complete. Není to úplně kompletní zákaz. Máme zakázat úplně všechny ty zlé zbraně, soudruzi. Protože zbraně jsou zlé. A nejsou zlí lidé, ale zlé zbraně. A prostě zbraně střílí lidi a je to špatně. Paní jako nedošlo, že kdyby v té hromadné střelbě, kterou přežila, což nevím, co tady ta paní přežila, to už si nepamatuju, tak kdyby tam byl nějaký pán, který by měl ruční zbraň na sebeobranu, což v Kanadě nesmíte, tak by vlastně ona neschytala ti tři střely, který schytala. Že třeba by ten frajer zavraždil nebo zabil toho útočníka v sebeobraně, jako hodný člověk se zbraní, toho zlého člověka se zbraní, ale to jí nedojde. Ona chce zakázat zlé zbraně. No. Dáme si statistiku. Podle všeho vláda plánuje další zákazy v následujících měsících, protože zbraně, které nebyly ještě zakázané. A tohleto je crime rate v Kanadě. S tím, že tady vidíte, já vám to přiblížím. Tady máte konkrétní počet obětí, z toho násilná zbraň a z toho střelná zbraň. A my zjistíme, že násilná smrt tvoří 21% z celkové úmrtnosti a jenom 3% z toho jsou střelnou zbraní. Takže 78% je bez zbraně. Chce to říct? Nicméně jsem si našel takový článek, který je dost dlouhý, takže já vám ho takhle ukážu jako na screenu. Přeložil jsem si z něj všechny důležité výpisky a mám pro vás docela důležitý data. A ty data hovoří polojasně, protože třeba v Kanadě v jejich oficiálních statistikách nenajdete nic o tom, kolik zločinů střelnou zbraní bylo pácháno legálně drženou a kolik nelegálně drženou. Což je zvláštní. Nicméně. V roce 2009 policie zabavila mnohem více ilegálních zbraní, které byly vyrobeny doma z běžně dostupných součástek, které byly ukradené nebo které byly pašované. V tom samém roce se po celé zemi zvýšil podíl střelných zbraní na celkovém počtu násilných úmrtí. V roce 2019 byly už zavedeny nějaké zbraňové restrikce. Tohle je jenom další kolo, to, co následovalo teďkon ten 1500 položkový zákazový seznam. Za mnohými zločiny jsou především války gangů, což je fenomén posledních asi 10 let v Kanadě. Jejich členové si umí zbraň vyrobit na 3D tiskárně a tato zbraň je pak dokonce neviditelná pro detektory. Navíc vše přišlo se zákazem mezinárodního obchodu se zbraněmi v Kanadě. Což je, myslím si, že taky z roku 2019. Ukazuje se jasně tím pádem, že za prvé, kdo chce porušovat zákon a mít tomu zbraň, tak si prostě cestu k zbraní najde, protože gangstři si to tisknou na 3D tiskárně a jiní ilegální držitelé si to vyrábí z věcí, které si koupí v oby. A za druhé, existuje jasná souvislost mezi vysokým poměrem ilegálně držených zbraní a počtem vražd střelbou, což se prokazuje, že většina vražd střelnou zbraní v Kanadě je páchána ilegálně drženými zbraněmi. Což je vlastně tady to téma vlastně už uzavřený. To je naprosto jasné.